Začíná magazín U nás v kraji. Pojďme se podívat na stručný přehled reportáží. Na jih Čech poprvé zamířil projekt Učitelink. O akci, jejíž partnerem byl Jihočeský kraj, měli učitele a ředitelé škol obrovský zájem. Letos se uskuteční už 18. ročník soutěže Chutná hezky Jihočesky. Tento rok je přihlášeno na 136 regionálních výrobků. A Jihočeská centrála cestovního ruchu na veletrhu Holiday World excelovala. Za loňský rok si převzala hned několik významných ocenění. Do Jihočeského kraje poprvé zamířil projekt Učitelink. Odehrál se v pátek v Českobudějovické střední škole polytechnické. Partnerem akce byl Jihočeský kraj. Pro učitele a ředitele škol byly připraveny workshopy, kterými provázeli vítězové a finalisté ceny Global Teacher Prize Czech Republic. Učitelé v rolích žáků. To je projekt s názvem Učitelink, který pořádá společnost Eduin spolu s učitelskou platformou. V pátek se poprvé uskutečnil i na jihu Čech. Partnerem akce byl Jihočeský kraj. Učitelink je setkání jihočeských učitelů a ředitelů s inspirativními učiteli a řediteli z České republiky. No a já jsem rád, že právě v době, kdy školství spíš řeší, jak sebe ufinancovat udržitelně do budoucna, tak my se tady zabýváme kvalitou výuky a o to nám vždycky šlo. Ti lektoři těch workshopů jsou finalisté vítězové ceny Global Teacher Prize Czech Republic, což je cena pro inspirativní učitele, kterou v Eduinu organizujeme. Učitelé z jihočeských základních a středních škol se v průběhu celého dne zúčastnili třech různých workshopů dle vlastního výběru. Seznámili se tak s metodami a formami výuky, které používají jejich kolegové a mohou je adaptovat pro vlastní výuku. Máme tady velký, široký průřez témat. Je tady workshop s učitelkou matematiky, s učitelkou angličtiny, s učitelem chemie a biologie. A není to tak, že učitel, který učí angličtinu, může jít jenom na ten workshop, který má třeba učitelka angličtiny. Naopak, my se snažíme, aby to bylo průřezová ta témata a aby právě třeba chemikář šel na tu hodinu angličtiny a řekl si, wow, to je skvělý, to mě nikdy nenapadlo takhle s těmi dětmi pracovat, i když se to dozvěděl třeba od učitelky, která učí angličtinu. Workshopy jsou zkrátka koncipované tak, aby přinesly inspiraci napříč obory a stupni škol. O první jihočeský učitelink byl obrovský zájem. Je úplně naplněná kapacita, 80 učitelů, 20 ředitelů, proto učitelink a ředitelink, mně se ten název moc líbí. A ta kapacita se naplnila ohromně rychle. Já, když jsem to propagoval jako náměstek jihočeský pro školství, tak jsem dostával zpětné vazby od ředitelů, že jsou moc rádi, že jsme sem tuhletu akci dostali. Přišla jsem proto, protože si myslím, že tyhle akce jsou inspirativní pro všechny učitele. Můžeme sdílet navzájem své znalosti, co jsme nabyli i na jiných workshopech. A tady vlastně můžeme získat inspiraci a aplikovat to potom v hodinách. Během pátečního dne byl připravený i program pro ředitele škol zaměřený na budování zdravé kultury a klimatu školy, a to v rámci projektu Ředitelink. Letos se uskuteční už 18. ročník soutěže Chutná hezky Jihočesky. Tento rok se přihlásilo 48 regionálních výrobců se 136 produkty. Ty jsou rozstříděny do 10 kategorií, přičemž nejpočetnější skupinou jsou mastné a pekařské výrobky. Soutěž Chutná hezky Jihočesky probíhá letos už po 18. I tentokrát ji organizuje regionální agrární komora za podpory Jihočeského kraje. My jsme rádi, že soutěž se dožila již plnoletosti. Letos máme 18. ročník, do kterého přihlásilo své produkty 48 výrobců a konkrétně na startovní listině bude 136 dobrot rozdělených do 10 kategorií. Základní podmínkou je, aby produkt byl vyrobený na území Jihočeského kraje, to znamená ta přidaná hodnota, to zpracování, aby bylo v Jihočeském kraji a z maxima jihočeských surovin. 27. března proběhne komisní hodnocení produktů splňujících soutěžní podmínky. Posuzovat se bude nejen vůně a chuť, ale například i obal nebo originální název. Posuzuje se, jak jejich kvalita senzorická, to znamená vzhled, chuť, vůně, struktura, ale potom i nějaká výjimečnost, to znamená, jestli je ten výrobek nějakým způsobem unikátní, ať už třeba tím, že je z tradiční receptury vyrobený, anebo naopak vyniká nějakou inovací.
Cílem soutěže je podpora kvalitních výrobců regionálních potravin z Jihočeského kraje. Ty dlouhodobě podporuje i maloobchodní řetězec. Podpora v podstatě spočívá v tom, že jednak sponzorujeme tu akci Chutná hezky Jihočesky a dále potom zajišťujeme přes agrární komoru výhercům nebo producentům, kteří se umístí na předních místech, možnost prodeje výrobků v naší prodejní síti. Letos se nám přihlásilo 7 nováčků, máme radost. Mezi těmi nováčky jsou pivovarníci, výrobce kysaného zelí anebo zmrzlinář, který přihlásil unikátní jihočeskou zmrzlinu. V průběhu dosavadních 17 ročníků prošlo soutěží přes 2300 výrobků. Značka Chutná hezky Jihočesky byla zatím udělena 528 produktům. Z vývoje spektra přihlášených výrobků i jejich producentů vyplývá i smutné zjištění a tím je skutečnost, že nám ubývá v kraji malých producentů mlékárenských výrobků, malých mlékáren, ale i výrobců například masných produktů, náročných na energie, na lidskou práci, protože i spotřebitelé kvůli inflaci začínají na potravinách šetřit. Vyhlašování výsledků proběhne 9. května na potravinářském veletrhu Czech Food Expo na Českobudějovickém výstavišti. 7x medailová pozice v soutěži Kraj mého srdce a 2. místo v kategorii inovativní marketingová komunikace za projekt 6x5 na druhou. Tyto ceny si za loňský rok hrdě převzali zástupci Jihočeské centrály cestovního ruchu na veletrhu Holiday World. Více už vám řekne ředitel Jihočeské centrály cestovního ruchu Petr Soukup. Úsměvné je, že my jsme vlastně ve většině kategorií vyzbírali 2. místo a to ve většině případů o pouhá 2%. Ale ve svém důsledku za těmi diplomy, za těmi A4 se schovává něco úplně jiného. Ono je bezvadné dostávat diplomy a být přitom v ocení, ale my se tady bavíme o něčem jiném. My se tady bavíme o tom, co se za těmi diplomy skrývá a to jsou celé jižní Čechy. To jsou restaurace, to jsou penziony, to jsou hotely, to jsou servírky, kuchaři, to jsou číšní. To jsou sportovní areály, lyžařské areály, to jsou wellnessy, to jsou lázně, hrady a zámky a jsou to ale třeba také přívozy. Pokud se bavíme o cestovním ruchu, tak tady se dostáváme k hlavnímu důvodu, proč Česká centrála cestovního ruchu existuje a to je marketingový, zejména marketingový servis pro podnikatele v cestovním ruchu a služby, které jsou na cestovní ruch navázány a tady se bavíme třeba o prádelnách nebo pekárnách. Významné pro nás je ocenění, které se týká inovativních marketingových kampaní a tady kolegyně odvedly opravdu skvělou práci, protože v rámci kampaně, která byla postavená na influencerech, jsme dosáhli celkového dosahu 3,5 milionu lidí. Tohle je pro nás důležité zejména kvůli tomu, že marketing čehokoliv se významně stěhuje do onlineového prostředí a dneska už se na nás 2/3 lidí dívají v mobilu a my tady v podstatě děláme všechno pro to, aby jižní Čechy obrazně i doslova měli přímo na dlani. V rámci kampaně 6x5, tahle ta kampaň byla postavená na 6 influencerech, kteří postupně strávili 5 dní na jihu Čech. My jsme úmyslně volili influencery tak, aby, protože každý dneska někoho sleduje, tak aby jsme vykryli ty hosty, kteří sledují jak herečky, tak sportovce, tak třeba rodiny s dětmi. Krajský magazín je u konce, jeho další vydání uvidíte zase za týden. Mějte se krásně a hezký víkend.